To vykopal vystřih. Ne, vystřih nám to tohle. Ty neumíš číst, tak ty to nejseš. Se nebudeme bavit, ne? Tady no, se, to je jasný, my. No, tak jdeme dál. Jednou jsem s tebou hrál, kámo, to jsem tě potrápil. Kdy jsi se mnou hrál? Na nějakém srazu tady. To bylo ještě na starém hotelu. Jsem tě trápil celou dobu. Já si dám. Já ne. Já taky ne. Já musím se shodnout jenom méně. No, tak můžete říct mě jako. Tak jo. Asi tak brábu ne. To jako všichni ne, jako, tak jako obecně. A tak jako prvního, koho tam střelíš. Takový symbolický to ano. Dobrý, tak jak tam do brábu teda. No, že brába. Tak ať to rozhodne celý ten hra. Tak brába třeba. Tonda Barák nebo Vacoš mě napadá. Ještě Zimič. Zimič? To je pravda, to je furt vzpomně, no. Takže... Asi nikdo ne. Co jsi odličtej hodně? Ty mi spíš moc hraješ. Ty neumíš číst, tak ty to nejseš. Ty jsi hraješ. Ale já ne. Nahoru se dneska čet. Ne, tak všichni si přečteme něco, ale jako vášnivý čtenář jako... Vášnivý čtenář asi jako, nikdo, ale jako čtenáři jako se najdou. Zelda to má rád. Ten si bere ruční vysavač sebou. Ten nemám, ale mám rád pořádek. No. Super. Tak zvedí, no. Ty, já určitě sleduju. Hložanc vím, že sleduje jako hodně. Nevím, napadá vlastně. Ne vůbec. Já už to nesleduju, protože jsem dal gol po roce a půl a nic tam nezdíleli. Udalosti víkenda. A co jsi měl sdílet ty, ne? Jo, počkej, jako repre to nezdílela. Udalosti víkenda a nebyl jsem tam. To mělo na starost a bohužel to nezdílelo. Ale jako nejsem zapšklý to vůbec. Nejsi zapšklý, jenom to tady řekl do kamery. Mně to zaskočilo. Jsi říkal, roka půl je dlouhá doba.